Sa, m,
se lí sa ra mi lo mi ma me mi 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 no mi la mi lo mi ma me mi mi no mi mi no ye ma mi ta ti a mo mi no ye ma mi ta ti a mo ye mi se máme. To bude chytá hlavička, ví jak zbíjat jablíčka. Šebzíky, kdy spojí dva, má jablko i velké A. Kulatá jsou jablíčka, kulatá je šindlička. Naše židle nožku má, vypadá jak malé A. Udička a uhlík polévku si váří, na kamnech je kotlík, jak u se tváří. Tigřík to neje moc, řád kamarádu může telefonovat. Postaví sloupy, na ně dal dráty, písmena tyl stojí v pralese, tigřík volá a směje se. Děti to jak nevíře, jako dva trchtýře, písmena i tváří se, když je budeš mít, vodu můžeš mít. Neposlušní medvíci zavěsili čepici na větvičky stromu až přišli domů, celý týden stonuli, tak jsme jako poznali. Kola byla zoupala, takhle smutně plakala. O, o, o. A proto si je nechal otok. A teď jsou z nich písmena, co mu patří do jména. Jsi se osváťa cvičí hady, jednoho tu a dva tady. Tyhle hadici usedívá, pomozlíví se, po svém číslem paráním, jako si se uvolní. Krále běží po buši, za svému tou moslouši, nemá chlupy, že neučesal se hřebem. Houpy, houpy veselé, houpačka je malé E. Žáb má boty směrovací, podívejte žáby raci. Tahle bota je moc prýma, velké L mám přibývá. Líčka a uhlík, kone kusí vasí, tak má. Je kotlík. Kotlík, tak se půjí. Tygřík to je moc rád, kamarádu může zavolat. Postavil sloupy, radě dal dráty, písmena T stojí v pralese, to dá volá sněsa.